Tak to je docela zajímavá historka, protože jsem začal fotbalem v 5 letech, když kamarád za mnou přišel, ať si to jdu zkusit, protože jsem v té době začínal basketem a to jsem byl moc malinký, takže jsem to šel zkusit v 5 letech v Hořátvi a od té doby vlastně hraju, mě to chytlo a pak jsem vlastně prošel jak Sackou, Poděbradem a tak pak jsem vlastně šel do Boleslavy a tam jsem zůstal. Já právě jsem, mně se to strašně líbilo, od malička vlastně jsem sledoval Spartu Slavy a vlastně všechny vlastně zahraniční Chelsea, Real Madrid a tak. Takže vlastně jsem pořád doufal, že když budu na sobě pracovat, takže že za mě něco bude a i tak jsem se tomu nějak přizpůsobil a jsem rád, že to vyšlo. Co bych dělal? No, za prvý musel bych se líp učit, abych něco pořádného vystudoval, abych se pak měl dobrou, lepší práci, ale na to jsem vůbec nepřemýšlel, já jsem chtěl dělat fotbal a hrát ho a miluju ho, takže jsem rád, že ho dělám. Přišel jsem do Boleslavi v 10 letech, když jsem šel přímo do 5. třídy, do sportovní třídy. A největší úspěch asi je, když jsme byli v Marseille, když jsme tam vyhráli a byl to asi můj největší úspěch. Já jsem vlastně už nějak okolo 16-17 letech jsem chodil za Bčko, třetí ligu hrát a pak vlastně si vzpomínám, když tam byl ještě pan Uhrin a si mě trošku vytáhl, trošičku respektive do Ačka, takže za něj jsem tam chvilku byl, takže to byl takový ten největší zlom u mě. V té době jsem byl ještě útočník, takže a potom vlastně v 19-20 letech už mě dávali na kraj zálohy a pak vlastně ve 22 letech jsem šel na beka. Když se budeme bavit o Žižkově, tak asi všichni víme, že ta ekonomika tam nebyla moc dobrá, ale jsem rád, že jsem dostal tu příležitost, protože jsem tam i hrál a hlavně, když jsem tam přišel, tak za ten rok se postoupilo do první ligy a takže vlastně to i můj vlastně druhý můj největší úspěch, když se postoupil z druhé ligy do první a pak, když se budeme bavit o Boleslavi, tak tam si myslím, že spokojenost v ty léta hrál jsem, byl jsem rád, že jsem vůbec dostal tu důvěru a že jsem se i vykopal. Jsem za to rád. Byla to Praha, byli jsme na očích a hlavně jsem byl rád, že jsem i hrál, že prostě ty léta jsem jen tak nestál a hrál jsem. To bylo v létě, já jsem byl za to rád, protože už jsem cítil, že v Boleslavi už jsem strašně dlouho, že potřebuji nový impuls. Takže se to nějak táhlo, v létě to nějak nedopadlo, ale pořád jsme byli v kontaktu jak se Slávy, s manažerem a vlastně i s Boleslavy, když chtěli po mně, abych prodloužil, abych zůstal. Já jsem pořád přemýšlel, jestli mám jít do Slávy nebo zůstat, ale pak jsem si řekl, že prostě potřebuji nový impuls a že pak jsem si řekl, že prostě chci jít do Slávy. Tak dá se říct, že i ano, tak i to jsem jakoby o tom přemýšlel, že vlastně trenéry vlastně znám, jak pana Uhrina, tak pana Čuela, takže i z tohohle důvodu. Tak očekávám to, že první zápas hrajeme doma proti Brnu a hrozně se na to těším, hlavně na fanoušky, že bude výborná atmosféra, takže hrozně se moc těším. Šel jsem sem s tím, aby se hrály poháry a to taky chci dodržet.